Nevím, jak vám přiblížit, ale jinak dobré. Neotevřel kapotu, no. Jo, tam jde, ono tam. Tyko, ten patrání neotevřel, to si hasičákem hledal pod to. Prosím? Že musí hasičákem pod to. No, tam šel, ale... Už se tam nebyl schopen dostat, pozdě. Dáme, ze spolu dáme kryt a to. To je rychlovka. Tím. V pohodě, ne? Abych nejel. Co mu chce pomoct dole? No není co pomoct dole. Jo, jo. Už pro ně jede. Vytlej na samo sebe? Ne, buchlo mu to. Ale to mám jim, ne. Já by to radši k tomu nechodil, ne? Ručně dělaný plyn. Dobrý. No asi. Tak to jsou šilenci, kurva. Že jim to těm hasičům trvá, že? Když tu je oheň na dva reálu, tak jsou za minutu a když se jim volá, že něco hoří, tak jim to trvá půl hodiny. To bukne. To? To by mělo, no. To má flašku klidovou, ale než si to dostaneš, to prohoří. To víš, je to plyn, no. Ale než to prohoří dozadu. Co? Než to prohoří dozadu. Aha. Schválně, co bude dělat ta ženská, hele, s tím zepsem, hele. A tak nádrž je plastová, ne? Na Škodovce není. Tam je ještě plechová, asi na Felicii. Už jedou. Když hoří v areálu oheň, tak přijedu za minutu, a když hoří auto, tak přijedou za tři. Za pět. Fuknul. Dobrou pozici. Že by dobré video na YouTube. A reálně mistický kasárna, jo? Navigace na půjčku.
No, a tak. Když hoří varálu nějaký oheň, kurva, tak, nebo kontejner, tak přijedou do minuty, jo. A to vyjeli za 5 minut, jo, až. A mají to 200 metrů odsaď. To jsou profesionální hasiči jak cib, jo. A totiž to ukazuje, ten 2204 ukazuje, vole, tam někde, jo. A oni jenom podle toho. Myslím, že pro... Musí ho točit, vole? To zní, ne? Tak ne. Takže jedno do toho. A každý točí, vole. Však co chceš, jo? Hodíme na YouTube, ne? Ahoj. To je náhraná akce, anebo na... spontánní? Spontánní, tak trochu. Vidíš ten hasičák vedle toho? To jsme nahrali. A to chytlo z ničeho nic? Buchlo mu to, no. Ale hasiči před 7 minutama dostali hlášku, že mají přijet. Potřebuji odjet, jo. No, máš smůlu, hele. Chceš, že neodjedu? No, bych nejezdil kolem toho, to je plyňák, hele. Víš, jak tam je plno hadic všelijakých. A oni to zahasí a pojedou. Oni ti z druhé strany stejně vyjede, Tatra. Už jede. Stále. A když si vezmeš, že to mají 200 metrů odsaď nebo 300? Tak oni se pozbírají, kvůle. A z toho Mariáli... Že to je auto, kvůle. No, nevím, někdo s lízátkama, hele. Co? Někdo s lízátkama, hele, nevím. On tady mají vzadu garážu na benzín se prvá. Mají na té benzíně, jak se dá pýdla. Chodíme na YouTube, hele, dobré video, hele. Co chceš dělat, hele? A lupali lak z auta. Oni ví, že to je plňák? Nevím, jestli jim to řekl. To bylo dobré jim říct asi, ne? A tak on to prý pojistné ventily má, ty flašky. To je prostě paráda, hele. To je to. Už to rabuju, hele. A ještě mu nebuchli kola, tak to můžu mu otáhnout, to je dobré. Počkáme skladnou. Co? Počkáme skladnou. No asi no, to bude dýmit ještě půl hodiny. Ne? Jsem chtěl hasičák, co jsem měl v autě, ale zjistil jsem, že jsem ho vydal na skladě posledně, jak jsem dělal pořádek autě. On to zkoušel hasit ten tým? Aha, akorát neotevřel kapotu, mu to začalo hořit pod kapotem, vidíš? Tada, a po zabavě. A po škodou vidím tě. No, tak to je. Přesně.